Co si myslíte o lidech, kteří věří v chemtrails? <laughs> Některé televize teda k tomu jako přispívali, že o tom vlastně hlásili jako seriózní zprávy. Já nikdo komu tu víru nechci brát, ale já v to nevěřím. No ještě bych jim doporučil, že jsou tady i další speciální teorie, jako třeba, že země je placatá. Potkal jsem takovou paní, v Telči to bylo. Mám za to, že to je potřeba respektovat, i když třeba taky lidi věří ve věci, které mě nedávají smysl, ale já to respektuju. No jak víte, že ze mě není placota? <laughs> Protože jsem mnohokrát lítal tak daleko, že jsem viděl z vrchu, že je kulatá. <laughs> A je, tak teď jste přišel úplně všechny voliče, co věří, v plochu zemi. Jako. A jak vypadá ten respekt vůči, něčemu, vůči jako člověku, který věří jako vlastně totální blbosti? No tak jsou lidi, kteří věří, že na hradě je bílá paní, nebo věří ve strašidle to taky respektujete. Ne proto, že byste si připouštěl, že to je pravda, nebo, nebo v to dokonce zkoušel věřit, abyste se jim připodobnil, ale prostě to respektujete. A teď tam přišla tahle paní a e, jako začala říkat, stejně nás tady prášku. si, mm. já, myslím, já jsem si první seděl se dělal srandu, že já ji tam potkal stála o, o tři stánky tam někde dál. No, tak pak mi bylo líto, protože ty mladí tam dost jako nic si neudělali, nebo tak, ale dost jí dali jako najevo, ať, ať, jde pryč. A já, já jsem mi říkal, já jsem se s ní o tom chvíli bavil a říkám, jak, jak, jak to vnímá, nebo jak tomu, do, jak tomu, jako došla. Někdy je dobré jít tou metodou advokátu de aboli, advokátu to znamená být se vcítit do argumentace toho druhého, aby člověk pochopil, ale tak, aby použil třeba nástroj na no to, aby mu to vysvětlil, že je to jinak. Občas jsem se s někým takovým setkal na tom stánku, že jako přišla taková velmi jako sympatická paní, ale pak mě začala povídat něco o chemtrails tedy. No a mně to připadne jako takový tvrzení, jako že země je, země je placatá, že jo, s tím se taky setkáváme. Aniž bych chtěl tyhle lidi nějak zesměšňovat, tak, že je potřeba se prostě řídit fakty a nenechat se ohlupovat řetězovými maily. Generace mých rodičů mi velmi často jako argumentuje, vlastně říkají, no a oni to psali. Říkám, mami, a kdo to psal? Můžeš mi říct, kdo to psal? No, já nevím, to psali na internetu. A pak je to taky samozřejmě o té mezigenerační nejenom toleranci, ale i solidaritě, že se budou. A děti o své rodiče víc zajímat, víc starat a možná jim i vysvětlovat některé věci. Jako už to neplatí, že co je psáno, to je dáno, že prostě ty informace se musí ověřovat, že velmi často to nejsou pravdivé informace, nebo že jsou to dezinformace. Dovolím si teďka pichlavou otázku. A jaký je rozdíl mezi tím věřit v chemtrails a věřit v Boha? To je hodně pichlavá otázka. Pro mě víra je strašně intimní záležitost. Takže já vám to vrátím. Oboj je víra. Já, já vím. Pro mě, já vám to vrátím, ale zkusím odpovědět. Když se podíváte do lidského života a na všecky tajemství, které vy máte jako nezodpovězení nebo otazníky, tak já vím ze zkušenosti a věřím, že pro mě tady je partner, se kterým můžu nad těma otázkama koumat. Není to tak, že bych měl ve všem pravdu, to není, ale já ji hledám s někým, kdo je mi partnerem. A můžeme mu říkat Bůh, můžeme mu říkat jinak. Sám jsem takový, že, že, mě, že mě někteří označili, lživě, že jsem členem Aspen Institutu a podobně, takže mám s tím teda bohaté zkušenosti. Co myslíte, že se u těch lidí stalo? Je to jako hloupost? Nebo co je ten spouštěč, ten princip takového? Chování. Já jsem sledoval nedávno dokument na české televizi právě o dezinformacích a řetězových mailech, který byl postaven na tentokrát jako konkrétních tvářích a konkrétních jménech a případech lidí, ať už to byl třeba manželský pár, který se rozcházel po 30 letech a ne kvůli nevěře nebo domácímu násilí. Ale prostě protože jeden z nich začal hltat řetězové maily a začal tomu tak strašně věřit, že prostě si přestali rozumět téměř ve všem. Už jsem si dnes vědom toho, jaké zlo to umí napáchat a jak se člověk vlastně tomu jen za určité okolnosti umí bránit, ale jen za určité okolnosti. Pokud v naší společnosti dokážeme tady budovat tu informační gramotnost, tak vlastně budeme odolnost společnosti. Jo? Protože když si vezmete, tak to, že je konflikt na Ukrajině, a tak velmi dlouho předtím Rusko vedlo hybridní válku u nás hmm. v kyberprostoru. Hmm. A my jsme si s tím vlastně neuměli, neuměli poradit. Hodně často se to týká i lidí, kteří jsou vzdělaní. No možná jsou z různého důvodu zahlceni přemírou informací, a pak jim třeba přijde určité východisko z toho, že jim někdo nabídne možnost takového nějakého velkého spiknutí, že jim to vlastně začne ty dosud nesrozumitelné problémy řešit. Měl jste někdy v životě chvíli, kdy jste pochyboval o své víře? Tisíckrát. A vy si řeknete, aha, tak takhle to je. Tak teď už je mi to jasný, protože ono to je všechno vlastně to řízený. A ať už si dosadí, dosadíte za toho největšího zluducha, Soroše nebo, nebo, nebo libertariány nebo kohokoliv jiného, tak najednou se vám spousta věcí zjednoduší. Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Danuše Nerudová, Pavel Fischer, ze Středula, Karel Diviš, Petr Pavel a vítám Marka Hilšera. Bojíte se Danuše Nerudové? To je velmi těžká otázka. Když si hraje celý život na vojáka, ale, ale, nevíte, ale je to pomluva. A nelez do otrub, když nechceš, aby tě svině žrali. Proč zase kandiduju? Jo, proč zase kandiduju? Kolik existuje pohlaví? To je hodně pychlavá otázka. Zeptej se ho na Komančo. Vy jste byl na poslední opilí. Vy jste no. měl trojku, jo, no, tak jako měl... sexu. <laughs> ne, nebo jak? <laughs> Víte, co znamená polyamorie? <laughs> <laughs> to je ale zajímavé. <laughs> Babiš se pravděpodobně bojí voličů. Pak bylo cítit, že jde za každou cenu za kariéru. Na mě působil opravdu odpudivá lidská bytost. Jo, takže a to je špatně a na tím se zamyslete.